Tereze. Ahoj. A hra zase moji oblíbenou hru Super Smash Bros, který jsem úplně největší borec. Čau. A to je Raně mám jednu. že tady jsem Honza, který tady má, no, nebudu vám říkat, co má, ale prostě neumím to nejde. Ale ne, prostě mám zlomenou ruku a nevím, do Je to lamka, má to nevím. Hej, hoši. Můžu mít otázku. No, Víme, že Budete potom hrát Skywars. jo, i natočím. jo a jinak ten, kdo s náma si teď povídá, tak to je kámoš, ale nemá to Origo, takže si s náma nemohl zahrát. My víme, A do... pojď mi taky pomoct, Filipe, jo, já tady hraju. Pavle, stream si. No, Že umím dobře hrát Skywars. jo. A ten, kdo s náma mluví, ten se jmenuje Maluter. Bude s náma hrát Skywars v příštím díle. Ano, já hraju Skywars, to je moje snad nejoblíbenější hra, takže propečený steak. Já teď hraju single, aby bych teda začal trošku řvát. To není možný, to je dobré. Já už nemám uhlie. Bacha z druhé prase, já ho tu dám. Má se mu zabit. Já se... Já jsem mrtvej, tak určitě ještě bude pokračování. Stream si. Paněte stream si moji. Já můžu to vyhrát Hoši, mám server na ten příběh, ale nevím, jak teda jako uděláme, aby nám dali OP. Možná bych mohl říct, jako, že jste youtubeři. No a další Filipovou channel. Víte jo? Jak můj channel? Snad náš channel, ne? Tak náš channel. No a oni by nám asi poskytli nějakou plochu, teda, kde jsme si to představili. Možná by nám dali i OPčka, takže Jo, a jinak chystáme točit, asi v pohodě. A pak chystáme teda točit ten příběh. Jo no, ale pak se klidně na ten server vybodneme, protože jako tam jsou tak hnusný lidi, že ti... Hej hoši, tam jsou tak hnusný lidi, že vám nedají ani VIP, jo. Takže dobrý, ne. A to je, Kde je ten dát? To je ten kostlivec podle mě. Jo, to je vaša. a to prase je strašně silný na to, že to je jenom obyčejný čuně. Ale tak ono to je VIPčko, že jo? Počkej, vy hrajete to, jak vás honí ty vitři. Ne, To je hustý. Fifo, když tak mu dej sdílko. Tak jsem to lagovat, dej mu ty nějaká. Dobře. A jen doma mám zaplay texture pack, tak se nediv. Hoši, Dej mu prase do toho. Vidíš, Jendo? nedávejte mi sdílku, já ho nepotřebuju, já stejně hraju Abys si. viděl, jak hrajem. Tyjo, já jsem mě málem poznali za fly, já mám ten bagnutí na fly. Pojď čuníku! Čuník! Čuník to vyhraje. Čuník to musí hrát. Nějaký vylepšený luk, že střílí takový snajpy, tyjo. On je přesnej, víš. Viděl jsi, jak se úplně odrazilo to? Ještě budem dodej teda. Dobře, zabij ho. Tak ho. Zabij ho, čuně, ať je to rychlejší, zabij ho. Yes! A já mám 30 place. Já co hrajete? Možná vy, možná to někdo ne. Super smash. Hacker. Takže lidi, ozveme se u dalšího videa. Tak, čau. Čau. Čus.